den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a dneska vám předvedu úplně překrásnou kolekci značky Munari. A pozor, milé dámy, je to jarní kolekce. Dlouho očekávaná jarní kolekce, která je plná krásných barev. My si dneska představíme všechny artikly, které jsou za mnou, ukážeme si, jak je kombinovat. A vlastně celý tento díl bude právě o postavách a o různých kombinacích v rámci tady této modní značky a v rámci toho, co vlastně vidíte za mnou. Potom shlédnutí tohoto dílu na www.legabriela.cz najdete tyto nádherné kousky. No a pojďme se podívat na takové malé video, kde si ukážeme asi ty top kousky. A hned na začátku jdeme na to. Kousky vám musí být jasné, proč jsou oblíbené. Ano, je na nich dámská šatna, a mi to prostě připomíná naše La Gabrielu, když ráno chystáme prodejnu a vy vcházíte do té upravené, čisté, navoněné prodejny a my z toho máme radost. Takže je to taková krásná nostalgie pro mě. Munari mikina, kterou teda tady potom máme i v barvě jenom čisté krémové, a vlastně v modré. Hned vysvětlím, jaký je mezi nima rozdíl, abyste věděli, ale zůstanu tady u té zatím. Tady je navíc vlastně tento zipík. Ten zip je super, protože ten tam slouží právě na to, abyste se vrstvili. Takže když ještě teďka vlastně nezačalo úplně oficiálně jaro, tak si dáte tílečko v jakékoliv barvě, ať už je stříbrné, světle modré, béžové, jakékoliv, a vlastně nebo síťovinu třeba. Ty z vás, co mají naši síťovinu, tak se pod to krásně vrství síťoviny. A tady si to necháte otevřené a je to takový ten image nejenom zeštíhlující, protože jakýkoliv asymetrický prvek nám zeštíhluje, ale také vlastně trošičku něco, co tam narušuje tu klasiku u těch mikin. Krásný výstřih, který je vlastně stojáčkový, ale do lodičky otevřený, takže jdu vidět ženské klíční kosti. No prostě sexy kousek, ale je to mikina, ale ryze ženská. Pojďme se podívat na ty dvě, a vy už jste určitě zajásali nad touto blankitnou, protože tahle ta barva, cítíte se unaveně a skleslé, je to pro vás náročné období. Vemte si barvy. Dejte na sebe barvy, oni vás rozsvítí, nabíjí energii, bude čím dál více sluníčka. Já věřím, že prostě bude čím dál pozitivních zážitků a snad už se to konečně překlopí na tu druhou stranu. A tato mikina opět, vlastně ženský střih nahoře, velmi, velmi krásná, ale jako prvek zeštíhlující má tady ty efektní švy, které jdou takto do středu. Vždy, když ty švy jdou takto dopředu, tak vám opticky tu postavu zeštíhlují, i když mikina je volná. Samozřejmě opět asymetrie a vykamínkování na jedné straně, to dělá tu mikinu zajímavou a zároveň opět pomáhá té postavě zeštíhlet, ty z vás, které chtějí. Které mají velikost, jako mám já, tak tohle nemusí až tak řešit, ale zase řeší třeba to, aby ta mikina byla komfortní. A tady se můžete spolehnout na měkost, padavost materiálu a ještě milovnice zkrácených rukávů. Pozor, tady je 7/8, takže zase i podvrstvení může vypadat efektně, když pod to dáte třeba dlouhou síťovinu, dlouhý tenký roláček, dlouhé tenké tričko, zase se s tím dá krásně hrát. No a je už jenom na vás, jestli zvolíte tuto nádhernou blankitnou, anebo klasiku v podobě této krémové. Já tu kolekci prostě zbožňuju. Musím říct, že jsem z ní úplně nadšená. Když jsme vybalovali, tak mi zářily očička a můj muž byl u toho a říká, já tě snad u toho vyfotím. Protože prostě, no,
Vidíte to sami. Je to ženskost, je to radost. A po té zimě, která vždycky bývá trošičku v temnějších barvách, tu máme konečně ty světlé barvy. Perfektní tričko. Proč? Akorát výstřih, klasicky sazený rukáv, takže i ženám s větším poprsím bude perfektně sedět, nebude přidávat. No a co je na něm úplně to top, tak je tady ten uzlík. Já vám ho rozuzluju, to jsou vlastně takhle dva cípy, které vy si potom podle toho, jak zauzlujete tričko, tak vlastně děláte formu toho trička. Byly tady dotazy třeba, jak na přesýpací hodiny. My chystáme díl na jaro, až ta kolekce bude víc, tak samozřejmě vyslyšíme vaše prosby a uděláme speciální díly. Ale tady můžu doporučit, protože ženy, které mají přesýpací hodiny postavu, tak je velmi hezké, když v pase vlastně mají tu pasovou linku jasně definovanou. Takže buď vyštíhlané trička, anebo pokud už nechcete nosit vyštíhlenost, tak tady tyhle ty různé řasení nebo vazačky tak velmi hezky vypadají právě na vašem typu postavy. Drobnější bříško se zde taky schová, no a žena typu útlý dlouhý sloup tak zajásá, protože nám právě sluší různé pásky, opasky v pase, nebo tady tyhle ty vazačky, které přepulí tu postavu, aby dali nějaké tvary. Ať už si vyberete lomenou bílou, což je vlastně barva, která sluší téměř každé pleti, a nebo takhle nádherně béžovou, to už je na vás. Kouzelné jsou obě dvě, takže rozhodnutí je čistě, čistě na vás. No a my se teď podíváme na to, jak kombinovat tuto blankitnou barvu. Takže pojďme na video. Dva hlavní proudy, dva hlavní směry jsou kombinace blankitné a tady té nebíčkové, což je vlastně tato kombinace na tomhle tričku. Velmi čistá, velmi zajímavá, taková harmonická. Vytáhla jsem i zároveň top svetr. Podle mě tato kolekce je nádherná právě čistotou a minimalismem těchto kousků. V, které není ostré, je jemnější, takže nemusí se bát ani ženy, které třeba ty ostré Včka nezvládají. 7/8 rukáv a jemný detail v podobě kamínku na rukávu. V podstatě hra právě neskutečného pletení, kdy 3D lampa nám tvoří vlastně plochý šef, kde, když se podíváme, tak ten šef tam vlastně není. Takže je to velmi, velmi zajímavě udělaný svetr z organické bavlny. Monary myslí na životní prostředí, samozřejmě, že mu to není lhostejné, takže skutečně pracuje na tom, aby ty materiály byly z co nejčistších zdrojů a všechno bylo fair, jak ti, co šijou to oblečení, ta produkce, tak také materiály. Takže tady se můžete spolehnout, že je prostě organická bavlna, která jde na první omak skutečně cítit. A kdo třeba by nešel do téhle blankitné, nechce až tak světlou barvu, chce něco víc nadčasového, tak je tady ještě sestřička v téhle nádherné béžové. Opět kamínky v takovém, prosím vás, to není úplně lesklé, někdo se bojí kamínku, tady je to takové pololesk, není to až tak lesklé, možná na těch světlech se to odráží příliš. Takže kouzlo. Blankitná,
Vidíte, že se objevuje dále v kolekci s tou krémovou, také vypadá velmi hezky, takže pak je to čistě na vás, jestli zvolíte kombinaci v béžové a různé variace kombinace A, nebo půjdete do blankitné a v podstatě té ekry světlé. Já tady sáhnu pro takové typické tričko, kde je ta ekry světla. No a to je přesně něco, co Monari dělá vždy, něco jinak, přes čáru zajímavého. Je to střih, který je jemně vyštíhlený, nebude úplně nasoslý, ale je jemně vyštíhlený a zase klasicky sazený rukav. Takže zase opět ženy, které mají větší poprsí, tak jásají. Proč? Když máte větší poprsí a ty střihy jsou takzvaně netopírové, tak si musíte dát pozor na to, aby ten materiál byl hodně padavý. Když není, tak se vám tato plocha ještě znásobí a pak působíte mohutněji, než jste. Takže pokud je padavý, je to například v popisech modál, mikromodál, tak je to v pořádku. Ale jestliže je to tuší materiál, tak vám to může udělat neplechu a vlastně zbytečně přidávat na postavě. Zvlášť pokud máte třeba drobnější boky. Pak je tam vyloženě udělaná taková ta disharmonie a to úplně nechceme. O tom vlastně celá móda je. Harmonizovat to, co máte na sobě s vaším vnitřním pocitem a s vámi jako s osobností. Plus samozřejmě disponujeme nějakými tvary a oblékáme nějakou postavu. Kombinace, kterou prostě já zbožňuju, ještě vám ukážu jedno krásné tričko, kde je stříbrná, takže kdo zase třeba preferuje stříbro, tak i ta blankitná se dá krásně kombinovat se stříbrem. Ať už to budou šedé džíny, nebo třeba právě stříbrné, něco se stříbrnou linkou. A nebo spojíte samozřejmě tu béžovou se stříbrem nahoře, právě s tou linkou na kraji. Takže velmi zajímavá kombinace. No a pojďme si ukázat další díl té modré skládačky a tentokrát tmavě modrou. Tmavě modrá je v této kolekci zastoupena docela široce a kombinuje se právě s tou světlejší krémovou. Par excellence svetřík, který je prostě vyhotovený, já říkám přesně na tento čas. Nechodíte třeba klasicky do práce nebo máte nějakou jinak udělanou chvilku, jste víc doma, máte home office a chcete ale pořád vypadat dobře, když vyjdete ven, tak tenhle svetřík zvládne právě klasické džíny, jako mám na sobě já, zvládne tepláky, pak z jara více, můžete dát světlé barvičky dolů, světlé džíny, dokonce do toho můžete vložit košily, bude to vypadat fantasticky, takže hra, hravost a trošičku sporty look, ale pořád v tom ženském DNA. Pro koho je to příliš sportovní a třeba nejste milovnice svetrů, tak já vřele doporučuji kabátek, který mám na sobě já. Je to neoprenový kabát, který je lehoučký. Teď se dá nosit třeba pod ty teplé kabáty místo svetru a vlastně v podstatě nahrazuje moderní sako, jakoby klasické sako v moderní verzi. Takže ten neopren drží tvár, má samozřejmě kapsy a vazačku, kterou já třeba s oblibou si vážu takhle dozadu, ale vy si můžete samozřejmě převázat. Já bych jenom tady ráda řekla, že kabát nemá zapínání, ale nemá se takhle přehazovat přes sebe. Má se nechat naopak v té lince, jak mě teď vidíte, a jenom přepásat.
Jo, takže nedělejte, milé ženy, to, že se do něho potřebujete jako celé zabalit. K tomu ten kabát úplně neslouží, ale slouží právě k tomu, že si ho necháte takhle rozevřený a různě tam střídáte spodní díly a jdou vidět. Rukávy jsou krásně dlouhé, ženy, které máte dlouhé ruce tak a řešíte ty rukávy, tak tady můžu říct, že jsou krásně vyštíhlené a dlouhé a ty z vás, které mají kratší ruce, tak si můžou nádherně zase pohrát s tím neoprenem, protože on je tvárný. A vlastně různě zkracovat na 7-8 délky, pak přidávat třeba náramky z jara a tak dále. Je to nový trench coat, co si budeme vykládat, někdo má rád klasiku, tohle to je novodobá sestřička trench coatu, něco jinak, něco zajímavého. Ještě takhle přiblížím kamínkový efekt a samozřejmě na klopách ty kamínky, které lemují výstřih. Velice pěkné je to tričko, co mám na sobě k tomu, protože prostě my máme rádi veselé věci. A to tričko je pohodové, veselé, z velice příjemného modelového materiálu. Takže doporučuji vyzkoušet. Kdo z vás neskusil trička Monary a Modal, tak to teď právě udělejte, protože je jich tady spousta. No a k tomu jsme doplnili džíny, které mají kamínky. Já vám ukážu i takhle na zadečku, jakoby v téhle partii. Skvěle sedí, jsou trošinku vyšší, takže ze zadu vás hezky obepnou. Já vám to takhle ještě ukážu, že vlastně trošičku jdou dopředu a tady přes boky a vlastně v zadní části jsou vyšší. Což je velmi příjemné. Musím říct, že tyhle džíny fakt sedí jako ulité. Jsou vyštíhlané, úzké, těsně nad kotníček. Ke všem těm teniskám, ještě teď třeba kotníčkovým botám a mají jednolitou tmavou barvu. Perfektní právě, když chcete působit třeba do kanceláře, jakoby seriózně. Ona ta tmavá vždycky působí seriózně. Ženy, které chtějí zdůraznit partii boku, tak ty kamínky nám samozřejmě poutají pozornost na boky. Opět přesýpací hodiny, které milujou svoje tvary, tak jim to ještě dodá jakoby na tom sexy looku. Jo? Mně třeba to pomůže trošičku rozšířit boky, protože já je nemám široké, takže mi to pomůže. Třeba hruškám tyto džiny absolutně nedoporučuju, protože udělají právě to, co by neměly udělat. Takže pro hrušky je lepší vždycky volit spodní partii z jednolité barvy nebo například nějaké efekty ve středu, ale nikdy ne na partii boku. Když už jsem u těch džínů, tak já vám musím ukázat takový nebeský třpit. Jsou to světlé džíny, které mají na sobě stříbrný zátěr. Zase opět slimky, úzké džíny a ten zátěr je takhle i na zadečku, nahoře spíše. Jinak je to vlastně taková základová, zase ta nebeská barva. Nádherný kousek. Já musím vřele doporučit třeba do kombinací i s tímto sáčkem, kde se vlastně opakuje na kapsičkách, já to tady ukážu, takový jemný třpit. Takže je to takový novodobý kostým, velmi pěkně nositelný a vyloženě ve světlých barvách, takže už tu máme to jaro. Tyhle džíny samozřejmě krásně doplňují i tyhle ty trička, které vypadají skvěle těm džínům, ale těch kombinací je tady dáme strašně moc. Vrátím se k té tmavě modré. Top kousek, mikina. Mikina, široký proužek, efektní lampas na rukávu, kde vlastně zase často ženám vadí, že ty pruhy rozšiřují paže. Někdo, kdo má širší ruku, třeba ten biceps, tak když se ty proužky natáhnou vodorovně, nevypadá to dobře. Tady to je chytře vymyšlené. Když se podíváte, tak vlastně tady ta optika bude hrát ve váš prospěch a ta ruka naopak bude působit štíhlejším dojmem. Mikina je z padavého materiálu, takže si mohou dovolit i ženy s větším poprsím. Opět kapsička, zeštíhlující prvky tady, krásně nasazené pruhy. Velký nešvar takových těch levnějších konfekcí je, že šijou pruhované věci, ale nenasazují pruhy, což je potom hodně vidět a nevypadá to dobře. Ženskost přidává právě ta otevřená lodička, respektive stojáček, který je do lodičkového výstřihu. To je prostě nádhera. Já si myslím, že ať už třeba zkombinujete mikinu a na to dáte ten neopren dolů, ať už světlé nebo tmavé kalhoty, bude to vždycky krása.
ženy, které milují casual, to znamená více jakoby cargo look a takový ten sportovnější look, tak si nevezmou džíny, ale vezmou si tyto kalhoty. Cargo u vás jsou velmi oblíbené, vždycky jsme je měli strašně rychle pryč a poprvé máme v tmavě modré. Velice, velice příjemný materiál, to se musí zažít. Je mňonký, na to jaro úplně absolutně vhodný a myslím si, že ho vynosíte až fakt do podzimu. Zase, kapsy, které zeštíhlují, opět tyto švy budou zeštíhlovat, takže pořád tady máme prvky, které pomáhají postavě vypadat vyšší a štíhlejší. Zadu nádherně vypracované kapsy a co mě na nich baví, takže jsou vlastně lehonké a lehce kombinovatelné a ženy, které mají větší zadeček, v těchto cargo kalhotách vypadají vždycky úplně nejlépe. Jo? Jako čím plnější zadečky, tím lépe tyto kalhoty vypadají. A máme tady ještě takový bombónek svetr. Jednoduchý, ale prostě v jednoduchosti je občas skutečně síla. Jsou ženy, které vypadají lépe v jednoduchých kouscích, takže nenuďte se do nějakých třpitek a nápisů, pokud to není vaše srdeční záležitost. Svetřík, který má nárameníky, které jsou takhle vykamínkované v hodně tmavé barvě, tmavě modré kamínky, takže se lesknou jako taková noční obloha. Dlouhý rukáv a jediná vlastně aplikace, která tady je tak dole, je vazačka opět z kamínky. Lehký, minimalistický, čistý svetřík, který vám v tom šatníku opět vydrží dlouhá, dlouhá léta a opět organická bavlna. A ještě tady máme další kousky dva. Já vám prostě tu kolekci potřebuji představit celou, protože ona je fakt skutečně boží. Vyštíhlená trička, jemně, tady vidíte vlastně na tom střihu, že jemně jsou vybraná, nejsou úplně rovná. Ale nebude to takové to, že se do toho budete soukat jako, víte jak. Takže budou taková jemně vyštíhlená a zase opět si můžete vybrat, jestli se vám více líbí tmavě modrá, anebo ta krémová. Nejenom kombinace s tričkem, ale viděli jsme kombinaci i se svetříkem. A já vám musím říct, že tyto svetříky miluju. Bavlna, jednoduchý střih, klasický průramek, dlouhá délka rukávu, vlastně jemné náplaty po celé délce, ať už dole nebo na rukávech. A je to prostě top kousek. Takže já vždycky říkám, není na to se podívat na ty kombinace, a rozhodnout se, jestli tu barvu, nebo obě barvy, nevím, sama bych nevěděla. Ano, můžete namítnout, že venku je ještě chladno a vy přece jenom nebudete zmrzat, jenom ve svetříku. Tak tady je bunda. Bunda, která opět kombinuje dva moderní materiály a tím je šusťák a neoprén. Krásná béžová, která vidíte, že bude prokombinovatelná napříč kolekcí.
Takže vřele doporučuji klasický princes střih, to znamená vyštíhlený střih bundy, bude kopírovat postavu. Milovnice jemnějších kousků a něčeho ženštějšího a sofistikovanějšího. Pozor, tento svetřík s vlastně opět vycpávkami, které jsou trendem, již jsme vám to říkali na podzim, ale opět jakoby se dostávají ty ramena do popředí, takže ramena, vycpávky a za chvilku se dostaneme k pufovým rukávům, tak hrajou prim v módě. Velice ženský jemný svetřík, který je no, hebonký jako pavučinka, jako chmířičko. Jako byste sahali na jemné kuřátko, které se prostě vylíhlo. To je neuvěřitelný materiál. No a samozřejmě dá se kombinovat ať už do sportovnějších looků, anebo potom klidně na pouzdrové šaty. On je hodně variabilní, takže dokážu si s ním představit asi 1000 kombinací, 1000 variací. Je to nadčasový kousek, který nebude předávat kila, protože ten chloupek je jemný, není dlouhý. Tam je to vždycky o té délce toho chloupku. Takže klasický dlouhý rukáv, velmi, velmi příjemný. No a k němu třeba tyto džíny, které opět vlastně mají zátěr v podobě těch třpytek. Zase vyšší pás, to už vidíme, že bude vzadu vlastně vyšší, vepředu trošičku nižší, ale obecně musím říct, že všechny tyto kalhoty teď mají jakoby střední a vyšší pás. Je to totožný střih jako tyhle ty blankytné. Tady můžete vidět, jaká změna nastane, když vlastně vyměníme barevnost toho samého efektu. No a dostáváme se plynule téměř ke konci, a to k pufovým rukávům. Hot top trend vlastně posledního roku a nadcházejících sezon, víme to, je to tak, tak je pufový rukáv. To znamená navíraný rukáv, který je ženský. A vidíte tady něco, co se stalo skutečností a možná jsme nikdy netušili, že móda dojde takhle daleko. Neoprenová mikina, která má ryze ženské prvky, je vlastně vyštíhlenější, má pufový rukáv, do toho kombinovaná kapuce a přesto to všechno skvěle ladí a harmonizuje. Už je to na vás, jestli třeba zvolíte dolů džíny, které mají vlastně barvičku z rukávu a tady z toho lemu, a nebo dolů můžete už dát klasické černé kalhoty nebo třeba tepláky. Jo, tady ta kolekce je tak variabilní, ona se dá krásně kombinovat ať už s tepláky a opravdovým pohodlím a takovým streetwearem, a nebo se pak dá kombinovat samozřejmě do větší elegance. No, aby jsme tady neměli jenom jako mikinu, tak my tady máme šaty. Říkala jsem, že šaty u Monary jsou v těchto měsících výjimka a já vřela tyto doporučuji. Kdo má rád streetwear, casual, něco jinak, aktuál, tak zajásal. Protože jeden rukáv má vlastně lampas s nápisem, druhý rukáv to nemá. Asymetrie tady. Zase trošičku jakoby do patentu, takže oni nebudou příliš volné, nebudou předávat kila objem, ale k teniskám nebo prostě k nějakým takovým botám na platformách budou velmi, velmi krásný kousek, ryze takový, bych řekla, stylový kousek. Takže koho to zaujalo, něco přes čáru, něco jinak, chtěl by to zkusit, tak vřela doporučuji. A ta ženskost v podobě těch pufových rukávů, kdy všechny ženy, které potřebují rozšiřovat horní část vlastně postavy, tak jásají. Pamatujte, kapuce, pufové rukávy, různé detaily tady v horní části, ať už si tam třeba vy sami dáte brož, cokoliv, co připoutá pozornost nahoru, velice, velice svědčí postavu hruška a samozřejmě přesýpacím hodinám taktéž, protože jim domodelují tu jejich boží postavu. No a ty, co mají širší ramena, tam musí zkoušet, tam to není vždycky úplně žádoucí. Vrátím se k těm ženám, které třeba mají i postavu typu hruška a ten vrchní díl potřebují mít vymodelovaný na tělo. Vymodelovaný na tělo, neopren. Proč neopren? Neopren pruží a přesto nevypadá až tak sportovně. Je to něco mezi elegantním materiálem a vlastně sportovním. A tady vidíme, že v té bílé barvě, no, ženy... Mě už se zbíhají na tu kolekci sliny, protože toto je krása. Těch kombinací s džínama,
k letním šatům rozevlátým, k tylovým sukním, k plizovaným sukním, které jste si nakoupili. Prostě to je přesně ten kabátek a nemusíte příliš uvažovat nad tím, s čím zkombinovat, protože má vlastně světlou barvičku. Takže ten půjde absolutně ke všemu, ať už se rozhodnete kombinovat s třeba krémovýma odstínama, vystoto třeba, jo, že to dáte do hodně světlé barvičky, a nebo to zkombinujete s nějakou blankitnou, s modravou barvou. Jo, to prostě bude krása vždycky. A dokonce to můžete kombinovat i do sportovních looků, s tepláky a tak dále a tak dále. Těch variant je mnoho. Takže tato kolekce a její představení je téměř u konce. Já se ještě podívám, jestli jsem tady na něco nezapomněla. No jasně, no. Moje oblíbené tričko, to je vám asi jasné proč. Jsou to prostě glamorous woman a já miluju ženy, které svítí, které jsou rozzářené, které se nebojí ukázat své ženství a svou krásu a takovéto tričko, blankitné džíny a prostě jdete. Malé zastavení nakonec, počkejte si na bombonek. Na konci ukážeme ještě věci, které tady třeba nebyly ukázány takhle v tomto videu a já vám poděkuju za sledování. Doufám, že jsem vás příliš neunavila, protože je toho hodně a nevím, jak vám to mám všechno najednou předat, ale vřele vám děkuji za to, že jste sledovali pořad Moda bez mula, za to, že s námi jste, za všechny vaše objednávky, díky nim jsme ještě stále tady a za to, že nás sdílíte, lajkujete, odebíráte kanál a tak, protože je to pro nás důležité, je to tak. V tomto virtuálním světě je to v tuto chvíli takto. Popřeju vám překrásný nadcházející víkend a opět se uvidíme příští čtvrtek tady na YouTube La Gabriela. Mějte se krásně, naschledanou.